Hra existuje 4 pilní smrdutý roky a stále nemůžu sebrat pitomý mytický věc, když někoho zabiju. Takže zdravím tady Bobe, já vlastně u svého nového videa. V dnešním videu jsem se zjistil, že vlastně, když jsme tady před víkendem ještě, když tady byla Natálka, točila jedno společné video, tak si zapomněl ohlásit účet. Víte, co znamená? Je čas někoho zgrífnout. Ne, samozřejmě, dělám srandu. Ale možná ne. Každopádně ještě předtím, pokud jste chtěli podpořit, běžte dali tam shopu, použijte support creator code mrbuba99. Děkuji moc každému jednomu, kdo je tam má, díky vám, videa vychází pravidelně každý den. A taktéž na mém druhém kanále, který můžete schválně najít na YouTube, jmenuje se taky Buba. Ale je tam ještě něco. Samozřejmě oba Instagramy, pokud byste chtěli například gift, protože budu rozdávat 300 000 V-Bucksů, pokud budu mít dostatek supportérů na to. No a teď už pojďme rovnou na video. Na ty voho, to je průser. Kámo, mě je úplně na jednu stranu líto jakoby toho, že prostě zapomněla účet, to jako je špatný no. Dáme tady tajisto. Tak a teď konečně na čas se změnit jako účet. Co tak máš za skin na ty? Já jsem koukal na tvůj účet reálně. Já si myslím, že úplně perfektní skin, který by se ke mně hodil, je. Ty vole, já vlastně nevím jaký. Hele, nikdy jsem nehrál Arianu, já Arianu ani nemám. Tady jsem style nechce, nezrovna hnusnej, prosím, tenhle ten. Oh, děkuju, ten je hezčí. Rozhodně nebudu hrát, tady jsem hnusnej pickaxe, to fakt ne. Možná lopatu, Ariana s lopatou, to není úplně dobrý kombo, co? No já přemýšlím, co by k Arianě jako mohlo ladit, tak nějak jako chápete. Star vonka, to je perfektní, ano. Glider a může být, proč ne, na jednu stranu. No, tady jsem asi úplně bohatě stačí, pojďme do kreativu. Tak jo, já jenom musím najít přenastavit pár věcí, protože Natálka to určitě nemá podobně v žádném případě. A první věc, kterou jsme už tak nějak pochytili, je třeba, že tohle to musí být, jo. Další věc, kterou budu potřebovat, oh můj bože, mě, kamo, co to je za ostrov, reálně na ty vtf. Tak tady teda úplně krenkovat nebudu. Back to hub, prosím. Já tady jako samozřejmě nebudu nic dělat, jenom takhle si otevřu tohle. Create new, dáme si, že chci Lupičský ostrov. Schválně si toho někdy třeba budou si všimne, můžete jí třeba poradit pod videem, třeba to někdy přijde. Odstraníme všechno tohle sto. Ach, mi je to líto, promiň, a ty promiň. Tak schválně, máme double movement, jo, to vypadá jako double movement, super. Tak další věc, já rozhodně needituju F-kem, takže nezlob se na mě, ale oh, já jí musím překovat celý bindy, až to udělám, tak budu zpátky. Kamo, já to radši všechno vyfotím, abych to předělal samozřejmě zpátky, protože nechci být taková hyena zase. Tak teďko máme snad už předělaný bind na sebe. Ještě jednu věc ti vypnu na ty. A to je jakoby fakt hodně špatná věc. Pre-edits, disable pre-edits. Yes. Tak teďko se asi rozehraju, dámy a pánové, a potom se k vám vrátím. Dobře, trochu jsme se rozehráli lidi a teďko už pojďme hrát. Nutno zmínit, že já fakt teďko netuším, do kolika Natálka má, protože máme pondělí, máme 12:56. Každopádně doufám, že máme jako čas na to, reálně měl bych mít na to čas, OK. Tak jo, pojďme do naší první hry, mimochodem budeme padat asi ty, co bychom padali, no. No, tady není moc výběr. A tohle to půjdeme. Mimochodem, tato, kolik máme čas? To je sakra důležitá otázka, jo. Sakra, tak my tam nedoletíme, kámo, úplně. Kámo, tak tohle jsme fajn za všechny peníze. Kámo, jdeš na mě? Kolik máš, no? 12, 10? Málo? No, jsi mrtvej. Ha, lepší vydal. Tak jo, máme všechno, co potřebujeme. Tak jo, jdeme nahoru. Tak jo, doufám, že tady ještě nikdo nebyl, kámo, protože fakt bych nerad umřel, víš co? Pojď, dej mi něco. Dobrý, tak to půjde. S tím se dá hrát ještě. Máme dva big shieldy, kde jsem vzal dva? Kde pak máme to hráč, co jsem padal? Já jako tak nějak přemýšlím. Wow, wow. No, máme tě. NR ketchup, kámo. Zabili jsme nějakého ketchupa. Tu jsem se lekl, kámo. Jsem se lekl, já jsem vůbec nevěděl, že tady může být, ale dobrý, máme další kill. Druhý kill už tenhle moment, což je super. To je tak, když bys měl být stejně jako Natálka radši ve škole, kámo. Tenhle moment hraje moc dobrý hráči, jako třeba Buba. Okay. Kámo, já nevím, kolik mám času reálně, abych vyhrál. Aby se ho nevšimla ta Natálka, že? Strašně se snažím najít její rozvrh teďko na druhém monitoru, ale nemůžu, kámo. Ona podle mě mi neposílala svůj rozvrh. Ah, mám ho. No, takže pondělí má do 13:40. Kámo, reálně máme 39 minut. Reálně 13:01, kámo. To není moc čas, to máme jenom jednu hru, nebo dvě maximálně. Mimochodem, ta dva killy to není tolik, ale já budu hrát tuhle hru hodně, ale hodně defenzivně, abych to nepodělal. Já se bojím, že tady mě někdo vybuffne, kámo, za chvilku. Big shield, pojď, padni big shield. Ok, to je taky dobrý, to taky ujde. Tak jo, pojďme dolů, tady si nabereme ještě nějaký ty náboje a jdeme, kámo. Jsem mega zvědavý, koho potkáme, nějakého hustiáckého hráče, to chtěl. Mohl tady být nějaký loot, třeba decentní nebo ne? Kámo, není čas na tady to. Bohužel je čas zmizet. Fakt není čas, kámo, reálně bohužel, já bych se tady mega rád zdržel, ale ten čas mě trošku tlačí, takže jdeme. Víš co? Možná si je pohlídám v zóně, že? To je taky jedna z možností. OK, 28, to je v pohodě. Jenom tak jako, víte co, jako když prasne vajíčko, to určitě všichni znáte. Kreklej, let's go! Kámo, to bych nechtěl. Tomu říkám zrovna zapeklitá situace, co? Top! Šup ještě, ten tam přehodím takzvaně, aby to hořelo pořádně, že jo? No, ten to nemůže vydržet reálně dlouho. Oh shit! Ty vole, co to bylo? Kámo, ty se nějak rozžavil, ne? Já tě nenechám popnout medkit, kámo. Ty bys chtěl medkit, co? Ne, medkit nebude. Dneska medkit ne. Kámo, ten týbek,
Oh ne, on má ty stěny, ale to nevadí. Víte co? Já ti nenechám kamo vyhýlat. Prostě heal dneska nepadne. Já mizím. Tam je víc lidí. Tam ježel další? Kamo, co je? Ty kluci se nějak zběhli. Je čas jít do zóny, chápete? Já pojedu autem. Mám říčák, že dodělal jsem ho, takže. Kdyby tohle viděl pan komisař, tak asi se ještě rozhodne, ty. Kamo, a já potřebuji metky, jakoby nejsme na tom nejlépe. Jako už jsem měl i lepší situace, že ano. Mrtvej, let's go, kámo, ty hovno. Haló, můžu si prosím nabrat ten loot? Počkej, jak mám říct z toho ten loot reálně? Ne, počkej, teďkom fakt. No jasně, brácho, jo, v pohodě. Ty jsi takový kok, proč nejde brát ten loot za sranej ku... Kámo, vysvětlíš mi to, reálně mi to vysvětlí? Jak to, že nemůžeš brát za sranej loot, když někoho zabiješ? Epic Games, hra existuje 4 pilní smrdutý roky a stále nemůžu sebrat pitomý mytický věci ze hry, když někoho zabiju. Dobře, hra číslo 2, protože první hra stále totálně zaho. Kamo, já miluju tady ten účet a miluju na něm všechno, ale ty vole, on je tak debilně nastane. Vezmu si tady z ty miníčka, tady není žádná zbraň. A jdeme nahoru, tentokrát budu hrát extrémně safe, protože na tady jsem účtu. Jako nikdy se mi nestalo, že bych nemohl vzít item ve hře. To se mi nikdy nestalo. A jsem opravdu překvapen. Jakože doslova až šokován, bych řekl. Jakože k čemu vám je zabít hráč, když nemůžete brát loot? Doslova mám jediný mytický předmět, který jsem jako získal z někoho, když jsem ho zabil a nemůžu ho vzít, tak to je jakoby dobrý, ne? Let's go, zelená pumpa, kámo, to se bude hodit, to se bude víc než hodit. Hoši, jdu plnou parou někoho totálně sesekat, já fakt někoho potřebuji nutně zabít, kámo, mám takovou vyloženě, že chuť. Tak pojď, nic dobrýho, pumpa. To není pumpa. Jinak najdu nějakého hráče tady vůbec, nebo jakoby hráči dneska nejsou ve hře. Já jsem mají dneska dovolenou. Mám 0 killů, chápete to? Nestěžuju si v žádném případě, jo, ale možná si stěžuje mě. Kámo, ten týpek má ten mytický item. Líp to už asi nešlo, kámo. No pojď už umři! No konečně, kámo. Týpek to hrál, jak kdyby hrál World Cupy, ty voho. Ale kdybych měl natálky učil, tak bych nevyhrával každou hru. Kdyby mi nepřidali tak jako průměrný hráč, jako hraju já, no. Zóna je, no není daleko, ale není nějak blízko, že jo. Máme 5 těch dobrých zdí, takže musíme je reálně umět využít. Teď otázka je, jak je dobře využít. Dobrý, máme dost materiálu, máme už asi dost materiálu, takže teď už nemusíme dělat žádný voloviny, jdeme přímo do zóny. Tak jo, kámo, s jedním killem to jako docela frčí, no, nebudeme si nalhát, docela vyfrčená hra. A zbývá jenom 13 zdí, takže bude nějaká je týpek, co dává high killku, třeba 50 killů. Kámo, mám, tohle je jakoby jedna z posledních her reálně. Víc jich už asi nestihnu. Tady kámo někdo přijel. O, tam se fajtí, kámo, tam se fajtí, prosím, modrý, zlatý spas. Tak nic. Skoro. OK, tady se fakt fajtí. Kámo, mám tam jít nebo ne? Je potřebujeme ty killy. Co tamhle se je? To jsou zlatý věci, kámo. Jakoby nic proti, ale asi si zobnu, že jo? Buba play asi celého života. Má zlatýho spasa. Ale jakoby, no nebyl zlatý, dobře. Oh shit. Dívek, kámo, to bude brát hodně vážně. Co? Ježiši, co se to tady děje, závody, kámo. Kámo, přijeli na mě závodníci, vole. Prosím, rychlej zvypej toho biga, pej Ariano. Kámo, kam ten týpek už letí, už stop bro. Tenhle týpek, co to bylo? Musím letět kámo nutně pryč. A nebo ne, počkej. Oh, on umřel. Ježiš, ty je hňup. Kámo, blbějšího hráče jsem neviděl, kámo, slyšíš to? Seš hňup, pitomec a troska. Tak, fuh. Kamo, tahle hra je vyhrocená jako blázen reálně. Tady mají 3 lidi mimochodem, což je dobře. Tamhle to je ten fight? To je ono? To je odkud, to odkud, to není ono. Tady musíme opatrně jít. Tak pojď brácho. Bum. Mám teďkon totální chuť někoho přejet. Teď nebo nikdy. Je tam furt ten hrdina? Není tam? On už myslel, kde bych byl, kamo, kdybych byl poslední hráč, no. Jako otázka je dobrá, odpověď bude horší. Kamo, na ty, kde máš toho hráče? Tamhle, tam křoví? Tamhle se křoví? Ne? Kamo, jaký křoví? On tam už, ne. Dobře, já jdu do něj, kámo. Letí tatínek, chlape, otevři vrátka. Tak, do zóny, měj se pěkně. Víte co, já z ním ještě letím, kamo. Ne, brácho, to ne. Ne, on umře.
No jo, no, co k tomu říct? Já ho chtěl ještě zachránit, že ho třeba přitáhnu zpátky, ale bohužel nešlo nic. Na ty, to je první tvůj vin. Ježíši Kriste, kámo, já musím z tohohle už tu pryč a teď nemám co dělat. Gratulace. Každopádně, tady jste už úplně všechno řešeno. Já vám děkuji za zimtí. Pokud se vám to líbilo, dejte like a do sněžka, pokud byste chtěli podpořit, za pod creator code MRBUBA99 a uvidíme se zítra, zatím čus.